This is my revenge, paranormal prank. Na mobil. Co? Tady ne. Ty vole, já si asi na záchod skočím, co? Jo? Jele. No většinou, nejdeš se vyšlo. No. Už to držím, ty jo. Ty vole, co tam bylo? Kurva. Co děláš? Co je? Ty vole, co to? Ty vole, co to? Ten tam byl, ty vole, co bylo? Ty vole, piš! Neprdele! Neprdele! Kde to je? Kde to je? Pičo! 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 Helenka, pojď! Pojď už! Pojď,